Vítejte přátelé, zpět u Arkánie. Sešli jsme se tu po dlouhé době na těšení hrát. Máme novou úroveň, máme helmu, máme Gregora, máme všechno a jdeme na to. Podíváme se, co nám tady Murdra chce říct, protože já už nevím, co chce. A už to mám. Takže, o co nám šlo? Máme dvě možnosti, jak vyřešit problém. Buď tam přijít a všechny nemilosrdnou silou zla a Gregora všechny zabít a pomstít se za tu zlobu a všechnu nenávist a tak dále a tak dále. A nebo hezky tam přijít, dát ty medovinku, počkat, až budou hezky spinkat a jedno po druhém hezky podříznout. That's my boy. Already got a keg of mead. You'll just need to get 3 iron bullets for me. Where can I get iron bullets? Go to the old mine. There's some growing there. Hele, už mám jeden. Where can I find Digger? Just go to the entrance of the old mine. That's where he'll be. What effect do iron bullets have? They turn you into a bumbling idiot that does anything anyone tells you to do. Like opening a gate, for example. Right. Zrovna tohle by mě napadlo, kdyby někdo řekl, že druhý udělá, co chce. Třeba otevře bránu. Kdybyste si tady jako říkali, jo, proč tady mám to lízátko? Tak pozor. Teď se nesmějte, ale já přestávám kouřit, jo. Snažím se... Hej, divočář, snažím se přestat kouřit. Protože už kouřím dlouho. Teď mi je 22 a kouřím tak od těch 16. A už je... A už je na čase s tím seknout. Ale přece na té hubě prostě něco potřebuji mít a protože bohužel nejsem gay, tak si musím vystačit s lízátkem. Takže se omlouvám, ale doufám, že mě k tomu budete jako pěkně podporovat. Jo, chápete. Protože já bych to jinak nezvládl. A kdo chce, abych přestal s kouřením, jo. Tak jako mi dá like na tohle video, jo. Dělám si prdel. Ale jako ten like tam klidně dát můžete. Jestli se vám to bude líbit, samozřejmě. Jinak ne, Jinak like neakceptuju. Takže. Takže máme se dostat zpátky asi k tomu ke kopáču nebo co. Ale problém je... Problémem je, dámy a pánové, že... Jak vidíte, na té mapě tamhle vpravo nahoře, tak ten důl, jo, nebo ten úkol je tady přesně, jak stojíme my, ale trošičku níž, jo. Což znamená, že se musím dostat zpátky do vchodu k tomu dolu, který už byl vůbec nevím kde. Protože tady na té straně je východ. A proč tamhle je druhý? Aha, to bude v tom dole něco. Hele, ty vole! Fuj, ty kreténe, jsem se tě lek. Ale ty ve, ten Gregor, to je prostě síla, ty jo. Dát tím takovýmhle kladivem přes palici, no. Si to představte, jo. Představte si, že máte takhle velký kladivo v ruce. A teď vás někdo opravdu hodí na štve. Jo, třeba učitelka vám dá hrozně těžký a dlouhý domácí nudný úkol, který nechcete dělat samozřejmě. Pokud teda ještě jste na střední, nebo na základní. Na vejšce moc středních, moc úkolů nemáte. Tak si představte, vás někdo takhle fakt hrozně vytočí. No a vyzvedete takovýhle kladivo, prostě tuhle tu krávu velkou. Která je větší, jo. Prostě jak celá hlava. Takhle namáchnete a... Jiká, to je vazec. Jen si to představte, ale jo. Dobře, zpátky. Zpátky k úkolu. Kde jsme to skončili? Něco nás čeká tady na tom rozcestí, já to vidím. Hele, tamhle to je. Mám luk. Co si zač, když mi jde? Jseš dole jako Ulrich, ty vole.
Hej, Ulrichu, co je? You look like a big strong man. More brawn than brains. Jsem rád, že jsi taky všimnul. Insulting people with brawn doesn't show much in the way of brains. What do you want? Forgive me, I beg your pardon. I'm looking for courage, not cleverness, because of those bloody goblins. What about the goblins? Those damned creatures have taken over my brain. Podívejte se na to kladivo, to je vlastně ten masakr. Can you help me? Jasně, šéfe. Tell me where your glade is and I'll take care of the goblins. It's directly north of here, not far at all. Okay. What are you doing out here? I'm gathering herbs. Want some? Freshly picked. S lukem na zádech, jo. Guaranteed. Pohodě. Začíta pade, těrkve natrhané, okurky. Berinky, sorry. Jsem kus vola. Hele jo, tak já mě tady použiju. Sílu své magie. Co to je, ty vole? Ne? Co to bylo? Hele. Aha, už to vidím. Jo, fireball. Hej, přijdeš? Tak si myslíš jako, no tak já jsem nějaký, že jsem nějaký vedle. Tupej mák. Ale... Ani prd, kamaráde. Já mám tohle. Paka. No jasně. Tref si svý. Hele jo. Hehe. A zásah 3. Teď. Mám tě. Zlato. Zlato, pojď na to. Ať to stojí za to. Jo, zlato. Pojď na to. Vedle, vole. Svítí vůbec Gregor? Ne. Jo, je tam kombíčko. Maličký kombíčko, ale je tam. Blrp. Blrp. Hele, ty. Vidíte to? Vidíte tu krásnou oblohu? Je parádní. Ach jo. Proč mi to tak blbne? Já se nemůžu vychutat. No, atmosféru, to prostředí, bože. Jo, už jsem si říkal, co to tady je za zvíře velký. Ach jo. Hele, truhla. Truhla. Ha? Co je? Ty vole! Hej, co? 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 Už jsem to vzal, jo. Juju-ju-ju-ju-ju-kuru. Já jsi prděl. Juju-ju-kuru, jo. Goblini šamani používají tuto zbraň, aby se soustředili proudy magické energie, aby měli čím mlátit své pomocníky po hlavě. Chytré. Chytré. Vlastně ještě, co jsme tam mohli vzít? 7 zdraví, 7 mana. 7 zdraví. Ne. Ne. Lub ho. Aha, jasně, šéfe. Hele. Jaké svitky bych tady mohl? Třeba toto. Blesk. Ak. Ne. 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 Jak se dostanu k tomu, k kouzlu? A dej. Jep. A je vončo. Tak co tu máme dál? Nic jo. To je všechno jo. Kvůli tomuhle všemu jsem musel zabít jo. Zajímavé bylo, jak se sem dostali a co hlavně tady chceš za bylinky. Jaký bylinky tady chceš sbírat, když tě všechny vyžeru, kamaráde. Já jsem čistý zlo. Já jsem prostě čistý zlo, protože sebral jsem ti všechny bylinky a seš prdeli. Tak stávej, máš vyčištěnou cestu. To dostanu. Oh, there you are. Is my glade safe again? Ve tvém hajku je zase klid. Hleda, že ti trochu pohnují ty tvoje bylinky. Oh. Blade is safe again. Bože. The goblins won't be doing anything. To je tak silný. Takový slova drsný. Excellent, excellent. I've got a small reward for you. Here, take it. Děkuji. Alchemistici jde slabé lahvíčko, no tak co? Nekoukej darovanému koni na zuby. Vezme všechno. Co nám kdo dá, protože toho máme málo a příběh začíná a všechno prostě chápete. A jo. Hele, další hrad.
Tady jich je. Huh? Huh? Aha. Páne, jo. No. To je hezké. To je hezké. Je moc hezké. Zavřete oči. Představte si, že jste na vrcholku takového krásného výhledu. Ptáčci, Slavík, Sojka, Daněk. Všechno to krásně hraje. Vůně jehličí. Vám hraje mezi vlasy. A začne chcát, vole. Seru na to, ty vole. A i se člověk snaží být romantický, zdlivý, jižnej. A vodí ho za to. Takhle odměněj. Takovýma stromama určitě. Půjdu do lesa a strom bude dělat. Samozřejmě. No přátelé, jelikož se nám čas chýlí ke konci a já mám už jenom půl hodiny, než mi odnesou počítač, protože jsem si ulomil pant a ten mi jede na reklamaci a jelikož je to MSIčko. A ty mají centralizovaný servis Polsku, tak to znamená, že budou muset vzít, že by museli vzít noťas do Polska, a protože to je v Polsku, tak to znamená, že to bude chvíli trvat, a to znamená, že nebudu moc točit videa, a to znamená, že vy budete smutní, a to znamená, že já nechci, abyste byli smutní, to znamená, že teď natočím pár videí, které budu dávat na náš kanál, abyste nestrádali. Jednoduchý jak facka, ne? Takže, musím jít nahrávat další, protože už mi čas se krátí, takže už mi kručí v říše. Hele, to je goblin, ty vole, který spí. Ne, tak zabijeme tohle šmejda a tamtoho a tímto se, přátelé, s vámi loučím já a můj věčný kamarád Gregor. Jsem rád, že jste se na toto video dívali. Pokud nás chcete podpořit, odbírejte náš kanál, pokud to neděláte ještě. V případě, že náš kanál odbíráte, tak lajkujte toto video. A abych udělal samozřejmě radost našemu PR, tak si přidejte do lajkovnických statusů a všeho možného na Facebooku naši stránku, protože na této stránce naleznete spousta určitě věcí, že jo, Ondro, jako například to, co budeme hrát, jaký jsou naše plány do budoucna, kdy bude další díl třeba, a můžete se s námi o tom povídat, o hrách a o životě a o škole, o ženských, o sexu, prostě všechno. Jsme otevřený jakýmkoliv tématům a jakýmkoliv diskuzím a nebráníme se ničemu. My jsme Czech Parade, já jsem Vice a jsem rád, že jste se na toto video koukali. Mějte se krásně, čau!